Myšlenka, že kapli koupíme, vznikla asi před 5 lety, když jsme zjistili, že kaple byla obcí prodána za symbolickou korunu. Zjistili jsme po letech, že vlastně s tou kaplí se nic neděje, že zůstává stále ve stejném nebo spíš horším a horším stavu, tak jsme se o tu situaci začali zajímat a říkali jsme si, že by bylo asi pro ten objekt lepší, kdyby se o ní někdo staral. Kaple byla ruina, děravá střecha, bez oken, bez parapetu, vytrhaná podlaha, v podstatě zdevastovaná budova na rozpadnutí. Tak já přesto, že jsem stavař, tak raději vždycky dám na spolupráci se zkušenými projektanty a architekty. Takže od začátku jsme se rozhodli, že spolupracovat budeme s ateliérem Tsunami z Náchoda, který má i značné zkušenosti s církevními stavbami. Zadali jsme si stavebně technický průzkum a potom jsme vlastně tu rekonstrukci realizovali podle architektonických návrhů a projektu ateliéru Tsunami. S tím, že od začátku jsme byli rozhodnuti, že nebudeme prostě dělat věrnou kopii té kaple, že zachováme ty základní obrysy, ale uděláme z toho víceméně moderní stavbu s moderním interiérem. My jsme vlastně ty nemovitosti kapli i hřbitov pořídili v roce 2018 v letních měsících a v dubnu 2019 po té projektové přípravě jsme zahájili přestavbu, která by měla být ukončena v září letošního roku, to znamená nějaký necelý rok a půl realizace. Plánujeme v kapli využívat na různé koncerty, na různá setkávání lidí, nejenom naší rodiny, ale tady i obyvatel obce a podle zájmu.